alibi na ty. Já jsem přece nic nezavinila. Nebudu strávit. Co blázníš, prosím? Ne, já už nemůžu. Ordinace v Růžové zahradě 2 v úterý na Nově. Miláčku, No ještě minulý měsíc si vypadala jako zombie. Ještě minulý měsíc jsem dopadala na mateřský dovolený. Ale na mateřský. Funguje to? To si běžte. dokonalý svět. Ve středu večer na Nově. Pro ještě větší radost v nakupování nyní Penny nabízí slevu až 33% na vybrané výrobky od společnosti Privina. Například Appetito Super Crémo tavený sír 150 gramů za 19,90 nebo Privináček vanilkový 80 gramů za 8,90. Penny, moje jednička v cenách. Nyní se i oblékání může změnit v potěšení. Vaše obličení vás pohladí, když jen sklouzne po vašem těle. Zažijte i ten hedvábý smutný moment, který zjemní vás a zanechává vaše obličení pohádně měkké. Nový Lenor pro hedvábou měkkost. Potečkete na rozdíl. Jednu věc jsem se naučil. Ten vozík musíte pořádně zajistit. Abyste neskončil u sousedů v portě. Jako já neustále. No tak jedině se může stát takové, že to kleknou do servisu a v tu chvíli ho budete nejvíc potřebovat. Letom nevíčky, rádio startéro, to všechno vám tady oni sežerou a ráno neodjedete. Ze zkušeností víme, že na silnicích se může stát cokoliv. Proto nové povinné ručení od Allianz poskytuje tu nejširší ochranu na trhu. Vyhrajte si hlavankou až 50 báječných kuchyní a 100 elektrospotřebičů. Navíc každý den 10 z vás vyhraje tradiční českou kuchařku. Stačí koupit 2 libovolné kávy Jihlavanka a zaslat SMS ve tvaru Jihlavanka, čas a datum nákupu a vaše jméno na číslo 900 06 03. Bobův svět. Místo, kde